Takže čau, já vás tady vítám vlastně u našeho historicky mojeho prvního vlogu, je tady se mnou Shifter, to neslyšíte asi, to mám ve sluchátkách a bezvadný, teď jsem si dal fotku a vlastně je to takový challenge cibule, můj první, nejlehčí a asi poslední, já tady nemám pití, což je bezva, takže kdyby mám prasklý monitory a třeba bouchly, bedny, tak já za to neručím, až mě uvidíte, jo, takže 3, 2, 1, takže čau. Takže mám tady tu cibuli, takhle, takže to je cibule, to je cibule, jo, a já nemůžu, mě strašně palej oči z toho. Doufám, že se to nahrává, jestli ne, tak to skopu celý. Strašně vtipný. Takže asi jdem na to, ne? Takže mám jenom jednu, takže jestli se to nenahraje, tak na to sedu. A jdem. Tady moje pěst. Fakáč, dobrý. Takže asi jdem na to, ne? Čekáte? Takže jdem na to. Takže 3, Pavle, Shifte, odstartuj mi to. Doufám, že to je volupaný. 3, 2, 1. Takže jdem na to. Kurva, to pálí. Kurva, zatím dobrý. Ale už ne. Nehoří huba. Ty vole. To ne. Ty vole. Kdybych chvilinku nemluvil, tak umírám. A kdybych... No, počkejte, já se musím napít. Mluvám se... Ne. Doufám, že mě ví. Takže, jdem další... Naser. Jdem další část, jo, už mám asi tak zhruba čtvrtku, jo, takže jdem na to. Kurva. Kurva, to hoří. To ne. Asi nevíte, jak brečím, ale radši to nechtějte vidět. A tady musím pít furt. Možná to vidíte, ale radši nechtějte, no víte, já už nemůžu ani mluvit. A ještě mám tady takovýhle hoven, drobek, jo. Ak ma počujete, ak ma nepočujete, tak možno sa zopakuje, tak ak chcete vedieť, tak spravia vlog. Aj tak jo. Komentujte, prekvapenie, pre toho vlogu bude prekvapenie v auguste. A vidíme sa na ďalšom videjku. Neuvidíme, já ještě točím. Keď sa to zopakuje, lebo možno ma nebudú počuť. Tak. A tak chci udělat vlog taky. Určitě taky challenge. Jako já tady umírám. Kurva, mě bych přijde. Počkej. Kurva. Fuj, tak konec, ten konec je hnusný. A je to tady, počkej, musím se napít. Ty vole. Tak to ne. Takže, já jsem tady zpátky. Nebojte, nevyhodit. Já jsem se musel napít. A ty vole. To se nedá, hej. Já brečím.
Ty kráso. Dobrý no, takže mám to. Ty vole, to je něco. Ne. Další bude chleba. Chlebový. Tak jo, tak asi čau, že jo, tak. Už to bude mít 60 mega, takže čau, asi no a když dáte like, odběr, tak iTech a potom shifter. Tomu dám dislike. Je ťažko, tomu by som musel ísť strašne. Teď jsem si festovně krknul. Som ja spravil. Takže já už musím, ty vole, já tady skáču na té židli, jak mě to pálí, kurňa. Tak asi čau no. Čau.